protože stát bez spravedlnosti není nic jiného než banda lupičů. Jestli si myslíte, že ty, co porušují ústavu, jsou něco jiného a že je tady nějaká spravedlnost, tak to se milíte. Tak jsme jim to přišli teďka oznámit. Teď se tady justice, když se... Zdravíme policii, která hlídá ty kamery. Je mi ctí, že jste tady a hlídáte deklarát. Místo toho, abyste deklarát s námi nesouhlasovali. Máme vládu, není to shodnout, je možné. 16 dní jsme tady drželi hlavovku, víta procházka tady s náma nemůže být, protože nemám peníze na to, aby se sem dostal a nemám peníze, jak by se dostal odsud zpátky. Si stáhli k těm zátrasům, mohla projet. Nestává neblokovala na těm rozlišovat, si by ty lidi se mohli stáhnout k těm zátrasům, aby ta tramvaj mohla s těma lidma projet. To budeme dělat pořád. Země. A my nemůžeme být v parku. Nemůžeme stát, aby jsme říkali lidem pravdu, protože televize lže. Takže je to těžký. Podle petičního práva můžeme stát na veřejném pozemku. Pokud nám policie bude dělat pořád problémy s tím, že máme auto, tak sem přitáhneme káru. A nebo to budeme držet na ramenou. To je úplně jedno. Protože... Házejte z okna! Co ukazoval, zdravil, nebo... Že je máme vyhodit z okna! Popolanku pozdrav, jo, vyhodit z okna, že je máme. Jo, to my nepotřebujeme, oni vyskočí sami jednoho dne. Takže, vážení, vidíte, jak to tady prosáklo? Už jsou tady ty máje. 3. dubna jsme tady stáli. Stáli jsme tady 16 dní s Vítěou Procházkou a tady stáli těžkohoděnci a 16 dní s náma nedělali nic. Chodili sem, pozdravili nás, prolustrovali a já nechám projet autobus. A já jsem tady kamarádovi předal klíče, a on je předal dalšímu kamarádovi a teď nevíme, kdo je má. Takže policie říkala, že nás odtáhne. My se teda se Zdenou musíme poradit, protože když se radí vláda, radí se policie, my se taky musíme poradit. Co máme udělat, kde ty klíče najdeme a tak. Takže, vážení, tady nás mlátili těžkohoděnci, ale spoustě z nich se velice špatně nasazovala ta helma. Některý měli na hlavě rychle, taky tak jako udělají. Ale většina z nich věděla, když jsem jim říkal, že jsou zneužívaný jako v roce 89, protože nějaký soudruh rozhodnul,
že je mají mlátit a přitom věděli, že ty kluky naženou do kapitalismu, že z nich udělají hloupáky a blbce, že oni mlátili lidi, ne ty politici, kteří pak odešli a překabátili se na různá ministerstva. Převlíkli svoje kabáty a z největších komunistů se stali největší kapitalisti. Jo. Takže vážení, oni pili víno a kázali vodu a lhali nám. A my teďka bojujeme. To pro vás děláme. Zítra se na to můžeš podívat na Loužive. V noci to tam bude. Je to dobrý, my si poradíme. Snad to ještě nějaký čas vydrží, já si myslím, že už to bude rychlý. Takže vážení bojovníci, já jsem hrdý na to, že tady jste. Já nevím, co teď budeme dělat, my nemáme žádný velký plán, co teď nějak uděláme, takže já myslím, že jsme zatočili dobře. Musíme chodit. Že jsme na dobrém místě, protože nikomu nepřekážíme a podle petičního práva máme právo na to stát na veřejném pozemku. A petiční právo nám umožňuje nadřadit ho vyhlášce o silničním provozu. Takže já věřím, že ta paní, jak tady vyběhla z toho bunkru, kam by se měli schovat ty gauneři, aby nám tady zbylo to, ta největší špína z národa, když se něco stane. Tak ta paní je nervózní z toho, že jsme tady Kalouskovi denodenně pouštěli k deštu boží bojovníky. A on na nás mával, že jako dobrý, ale přitom skřípal zubama, protože ty lidi tady, když poslouchají, že jim velí zloděj a podvodník, tak těžko se mu dívají do očí a říkají, že to tak není. Pane šéf, ale vy přece tak nekradete. Já nevím, jak mu říkají. Pane guvernére Světové banky, pan velkomožný, nevím, jak se nechá oslovovat ministr Kalousek, ale šedá eminence. Je to tam ještě je to tak. Takže já tady pojďím kolegovi mikrofon. Budu hledat ty klíče asi teda. Dobrý den, vážení, jmenuji se Sláva Karlík. Chci vám říct jednu věc. Tahle vláda, jsou to obyčejní lidi, kteří přišli z doby bolševismu. Věřím v to, že polovina z nich byla nastrčená bývalou StB přes ekonomiku a dostala se do svých pozic, protože ty, co vládli za bolševika, to byly pouze jenom loutky a oni pracovali za ním. A mezi náma pan Klaus je podle mě taky nastrčený bývalý StBácký postrčený člověk. určitě. Protože kdo se mohl učit za bolševika v Americe? Nikdo, kdo neměl rodiče na určitých místech. Je to rádce, ekonomický vrah této republiky. A ta vláda, co tu zůstává, to je to samý. A přemýšlejte, co všechno se stalo a co ještě přijde dalšíma novejma zákonama. A přijde takový zákon, že každý, kdo bude zaměstnaný, bude muset dělat hodinu zadarmo pro soukromýho zaměstnavatele, aby měl vůbec práci. Pak to budou 2 hodiny. Ono už to dneska existuje. A já to vím, já tam dělám a vím, že tam některý s kterýma dělají o hodinu díl a nemají ani zaplacenou. To není kapitalismus. Kapitalismus byl tehdy, když ještě existovala čára, socialismus a kapitalismus. Tenkrát kapitalisti se snažili využít lidi, kteří chtěli pracovat a kteří něco uměli. Ale dneska
je to ještě horší než za bolševika. Dneska chtějí jenom ty, co podlejzají, a pracující, kteří se snaží pracovat, tak to pěkně takhle tlačejí do dna a dávají jim, budeš tady o hodinu díl a nebudeš jim zaplacenou. To není kapitalismus, to je otrokářství. 18. 17. století. A to přijde to od téhle vlády, od těch šmejdů, zlodějů a vrahů ekonomiky českého národa. Oni jsou vrazi Čechů. Já věřím, že i Václav Havel se obrací do lobby, když vidí, to tady vládne. A Tomáš Garrigue Masaryk, ten musí být úplně otočený minimálně 24krát. A tady chudáci kluci policajti, ty to poznají za chvíli, až jim strhnou další peníze a další peníze a další peníze. Já si jich velice vážím. Ale bude hůř a hůř, protože oni už vědí, že Evropa je v prdeli a jenom rychle seberou peníze, které jim dají nějaký velikánský firmy, aby jim udělali lepší pracovní zákony, aby nám sebrali jakoukoliv možnost se bránit. Začalo to zdravotnictvím. Jak to, že zdravotnictví, ta největší pojišťovna, je polostátní? Jak to, že není státní? A ty ostatní, aby přispívali na lepší zdravotní pojištění. To jsou jednoduché věci. Jak to, že je rozdělená? Jak to, že nemají peníze, když my musíme jim ty peníze platit? Jak je to možné? A přitom je to soukromá firma. Omlouvám se a děkuji, že jste mě vyslechli. Jmenuji se Solákary. Já jenom řeknu jednu věc. Josef Motlů tam našel závadu, takže nebudeme chvíli moc mluvit mikrofonem. Stenda něco řekne, pak si uděláme přestávečku, já pustím muziku, on to opraví a pojedeme dál. To bude lepší, když se pustí asi ta muzika, protože já to mám trošku nalil. Protože jsme si uvědomili, že nechceme žít v této společnosti, že máme jiný smysl života, že pro nás ten život nejsou peníze. Takže teď jste zjistili, když si Zdeněk zahrál tu hru, že vám oznamuje, že když se stal kapitalistou, tak ho neměl nikdo rád, no. Tak to... A to na to přišel, když si hrál, a teď si představte, co oni s náma dělají ve skutečném světě. Oni s náma hrajou ty monopoly. Na světě je zhruba 60krát víc peněz, za který byste si mohli tuto zem koupit 60krát. Jsou to všechno konta, čísla. Berte to tak, že ty politici, že ty bankéři se před náma stejně neschovají. Dneska už nemůžou do Španělska. Dneska nemůžou po celém světě, protože tyhle ty manifestace, co jsou tam, ty jsou všude na světě. V Madridu, všude, tam se podíváte, jsou lidi nespokojení v ulicích, někdy dokonce hoří auta. U nás se to nestane, protože my jsme tady s láskou, protože s láskou má svět naději. Dobrý.
Ještě kdyby byli ty volby, co oni nám kradli. Aby viděli, že nejsme lůza, že se můžeme i bavit. My máme svoji kulturu, ne tu kapitalistickou. Ať si strčejí někam. My chceme žít jako lidi, my chceme být člověkem. OK. Těšíme se. Ještě víc nahlas to jde. Takhle. Tak já budu pokračovat v tom, co načal Zdeněk. Já jsem Monopoly nikdy nehrál. Hrál jsem jenom dostihy a sázky, takže já jsem vůbec nikdy nekupoval žádný firmy, kupoval jsem jenom koně. A s těma koněma jsme potom vždycky hráli a bylo daleko zábavnější pro mě vychytávat si ty barvy těch koní a barvy těch stájí, než chtít vyhrát tu hru. A teďkon, ty jsi tak skvělý. A teďkon jde o to, že když si oni s náma hrajou nějaký Monopoly, tak my jsme ti, kdo mohou začít hrát nějakou hru s nima. A my tady teďkon můžeme začít hrát jednu takovou hru. Takže jen tak pro začátek bychom si mohli sednout všichni. Ta silnice je opravdu teplá a není nutný nikam skákat, nejsme žádný koně ani žádný figurky. Jsme lidi, kteří si tady teďkon povídají a bylo by fajn, aby všichni viděli, že si dokážeme spolu klidně sednout a bavit se. Je docela příznačný, že dneska se tady bavíme takhle rozmístěný, že tam, kde jsou lidi, kteří poslouchají, tak to je na straně, kde je úřad vlády. A tam, kde je ten, kdo mluví, tak to je proti úřadu vlády. Kdežto před 2 dnama, když tady mluvili odboráři, tak to měli obráceně. Oni vstáli tam odsaď mluvili, ze strany, kde je vláda, směrem sem, kde stáli lidi a poslouchali. Ten směr těch příkazů šel na druhou stranu. Ten směr těch příkazů tady odsaď má jít tady odsaď před vlády proti vládě a ne tady z té budovy ven. A to je to, co my tady dneska děláme. Každý, kdo tady mluví, no já třeba nevím, jestli by nešlo jako ten provoz nějak trošku jako zastavit, aby jsme tady třeba 20 minut mohli v klidu jako si popovídat. Jo. Mě to prostě nebaví pořád koukat na auta, jak tady jezdějí. V Praze je moc aut, já myslím, že se moc nestane. Takže kdybyste to mohli nějak zařídit, tak bychom nám byli opravdu vděční. Tak to by byl jeden úkol pro policii, protože my rozhodně to dělat nehodláme. My si takhle, jak tady sedíme, docela stačíme, ale ty auta nás tady rušejí. A kvůli něčemu taky necháváme projíždět tramvaje, aby to mohlo fungovat dál. Takže kdo se chce dostat tam odsaď sem, nebo tam odsaď sem, tak ať použije tramvaj, ať nepoužívá auto. A co se týče toho, co jsme tady rozmístili teďkon na zemi, tamhle na tom nápise osvobození se, jsou symbolické stany, kterými tady dneska postavíme. Každý ten stán má v sobě kámen, který ho tam drží na té zemi, aby neodlítnul. A ten kámen dneska budou muset sebrat přítomní policisté, aby to tady, až to tady budou čistit. A bude to ten jediný a budou ti jediní lidé, kteří vezmou dneska nějaký kameny do ruky. Protože my jsme tady jenom od toho, aby jsme si povídali a vyřešili to, jak to bude vypadat, až ta vláda tam nebude. Protože ta vláda tam jednou nebude. Oni tam dneska už stejně třeba nejsou, pravděpodobně, a jsou někde doma nebo někde krafaj. A dneska my si tady budeme povídat takhle venku, protože policisté nás nenechají vlézt na chodník, aby jsme si v klidu povídali tamhle na schodech, kde by se dalo krásně sedět a poslouchat se a nebránili bychom tady dopravě. Takže to je zase další nápření. A na závěr, abych tady nechám jeden ten stan u člověka, který bude mluvit,
a věnuji policistům za jejich dobrou práci. Dneska tady symbolický obrázek německých policistů, kteří se 19. května přidali na stranu protestujících a společně pochodovali proti sídlu centrální banky. Já si myslím, že ti naši by to udělali taky. Tak jo, dáme jim ten obrázek, mají památku na to, co udělali pro svůj národ. Haló, jo, už to jede. My se známe dlouhý leta, někteří, ty mladí ty poznáváme a můžu říct, že jsou vyspělí. Bylo to tady i slyšet. Takže nejenom ti, kteří jsou někde zakopaní sami pro sebe, ale právě naši mládež už velmi intenzivně začíná zajímat, jak budou žít za 5, za 10, za 15, za 20. Tak a jsme u jádra věci. Kolikrát jsme se tady scházeli na různých výpěcích Zavadil, všichni jsou všeho pakáž, dohromady. Dalo by se říct, proti vstupu do Evropské unie si vzpomínám tadyhle naproti, ale nebylo to ono, bylo nás tady málo. Dneska nás sice tady není moc, ale příště nás bude víc. A jak se říká, nezapomenu na to, co nám říkal pan režisér Krejčí ve 17. března, nezapomenu na to, co nám říkal islámský myslel Možná někdo, já se zajímám hodně o historii, takže odmá a hlavně vlastního národa, pardon. Takže islám byl kolébka parlamentarismu, málo kdo ve středověku, asi v 11. století. Já vím, já to vidím. A oni jsou svobody, byť maličký, ale svobody milovný národ. Tak se ohlédněme k Řecku, které ty demonstrace provázejí jenom Ateny, Pyrrho a Larnatu a Solun. Odkud pocházejí naši věrozvěstové Cyril a Metoděj. A svobody milovné Řecko se probudilo, protože to je taky kolébka demokracie a přímé demokracie. To znamená, v Řecku to fungovalo tak, že se občané shromáždili a volili. A to bylo v starých Aténách, Korintu a podobně. To jsou ty pověstná. Kdo studuje starověké ví, že sice to byla otrokářská demokracie, že mohli jenom volit svobodní, nebyla to ideální společnost, ale ta kolébka demokracie tady je. A to Řecko se probudilo a probudilo se v době, kdy bruselští byrokraté nutí omezení jejich svobody, jejich suverenity a chtějí ten národ ožebračit asi tak, jako ti pánové za náma, máme proti mě teda, kteří ve službách jiných pánů, kteří je ovládají, budeme nazývat bankéři, ale oni to jsou také bankéři, oni to jsou ty nadnárodní monopoly, ono je to všechno možné, co se na nás přizopase. A nebylo by to opět poprvé v českých dějinách, co se kdo a kdo se na nás přizopase. Ale zase si vzpomeňme, že my Češi je dokážeme vyprovodit. Byli to Husité,
A několikrát dneska zazněl chorál. Ní před kolem. Já tady stojím takhle, aby nám to Husický rok. Jo, takhle. Hlavně, aby byl záběr na Já jsem souvisel československý církví Husický. Já jsem Že jo, ale ta církev bohužel zode státu z ruky, takže nejsem spokojený s panem Butou. Jako my všichni nejsme spokojení s tím. Kluci, nestojíte na tom kabelu, aby jsme ho Co ještě dále? Ekonomika. Od začátku zlodějina. aby jsme měli Od začátku kuponové privatizace víme, že se doslova a do písmene rozkradly biliony korun. Odhad je okolo mezi 100 a 160 biliony, do dneška to není spočítaný. Že v takzvaným ministerstvu pro rozkrádání národního majetku a pro privatizaci vedeného Ježkem Skalickým a pak to zrušili pro jistotu, mělo být na kontě pěkných pár miliard. Asi okolo 2 státních rozpočtů. Je pak ty údajně miliardy jsou, no jsou to právě ty biliony. Taky kolego, bylo to moc prýma. Takže přátelé, ono to, tady to začalo, to rozkrádání. Jména známe. V národních listech je dokonce zveřejňuje. Jo, na místě známe své papenhejské, tam si to přečtete. Známe své papenhejské jmenovitě, ten a ten rozkradl a to. A nyní se dozvídáme dokonce od cizince na blogu, že zhruba 5 rodin ovládá tuto vládu. Různý Bakalové, Krejčíři a nevím všechno. Ta pakáž, ta bolševická pakáž, která s odpuštěním dál pokračuje, to oni se vyučili za izbusu, to pamatuju, kde? Někde na Bohu a podobně, takže pokračují dál. A teď sice ještě mluví někdo, to nerozvížu moc. Mě národně neklepne cesty. promluvit. Takže bojujeme proti nebezpečné moci. Dokonce i proti mezinárodní mafii. To se snažíme rozplétat, toto klubko. A můžu vám říct, že národní listy jsou jedny z nejcenzurovanějších, tak jako za Rakousko. Kde pak starý Rakousko, kde pak František Procházka? Kde pak ty časy jsou, zaplať pánu za ně? Tohle je daleko horší. Elektronicky stojí to těžký 100 000 napichování na weby, vidí tady kolegové, že nemluvím do větru. Stojí těžké peníze daňové, my si vlastně platíme své pepy. Jak kdysi v roce 68 pravil náš velký herec Vladimír Menší. Ano, my si svý pepy platíme. Bohužel, pro to, aby přežívala tato vláda, která nedemokraticky si dokonce rozhodila pozice tak, že vymanévrovala i svý spoluviníky jako BVčka, věci veřejné, a nastolila jakousi stranu lidem. Co to je lidem? Já bych šel, abych to měl... Lidem, nebo jak to nazveme, paní Pík. Co pak udělá paní Pík demokratického pro tenhle národ? Rozdělejte mi to, přihlašte se někdo. Já nevím, já si to nedovedu. Tady kolega, já nejsem zprostý, prý lidem hovná na všechno. Já doplnil. Čili tak, jak mluví další tady kolega a ti. Čili revoluční národní listy číslo 23. Zítra. Jsme na vaší straně, protože odjakživa patřili národu, patří a pokud budou u toho a nezabijou mě, tak bude patřit národu nadále. A nebo je lidé po mně taky. Nebojte, budou pokračovat. Nacisté je zakázali,
komunisté zakázali, taky a národní listy budou pokračovat. Na internetu, jinak nemůžeme, nemáme peníze. Jo. Takže noviny klasické vydávat nemůžeme, pouze na internetu, na web stránkách. A jak se říká, pryč Pepi, pryč s cenzurou, jsme v cenzuře, která nás nesmírně sklučuje, ale my se nedáme, nebudete, my víme jak na ně. Jo? Česká chytrost neznáme žijí, i v elektronické době, nebojte se. A my si tu redakci nosíme i na zády, nebojte se, občané. Jsme s vámi, jak se říká, ale jinak než v roce 89. My jsme s vámi. Ano, asi takhle. My jsme s vámi. My jsme s vámi, tak trošku jinak. Jo? A od rány. A předávám. Já se mluvám, že vám to ukrává. To je jenom z důvodu výborný, jenom z důvodu, že potřebujeme ze Zdendou. Zdendo, prosím tě, pojď sem, uděláme poradu liniového úřadu. Pojď. Uděláme poradu. Myslím, že ještě není úplně osvobozená. Takže já předám mikrofon, kolega může povídat a my máme poradu, máme už jsou připraveni. Chlapi, teďko, jedenci, my vás zdravíme. Ahoj! Jsme s váma, buďte s Jsme s váma, takže Zdendo, chceš něco říct? Hloučky, prosím vás, jo? Není to. Myslím si, že je porada o tom, jestli ta vláda už je osvobozená. Jestli budeme muset ještě pokračovat v osvobozování. Osvobozování Československa taky nebylo jednoduché. Jo, ano. A rozdělování taky ne, oni tam se nás vůbec na nic nezeptají a dělají si, co chtějí. Nezeptali se nás. Trvali, tady bylo 1000 a musíme držet hubu a 2 miliony uvázaný proto, že jsem se tady zranil. jsme podepisili. Všechno. Zranil jsem se tak, že jsem se pokoušel upevnit regeneraci transparent nějakým způsobem. A pokoušel jsem se uříznout do láhve takovým malým nožíkem. Povedlo se mi to tak šikovně, že jsem místo hrdla láhve si skoro pořízku z prstu. Tak to je pracovní úraz. To je pracovní úraz a zároveň jsem prvním zraněným této války. Při osvobozování vlády. Při osvobozování vlády. Pracovní A teď je otázka, jestli prvním i posledním. Jsi prolil krev za republiku. Já věřím tomu, že nic ve světě se neděje jen tak, ale že všechno má nějaký smysl a nějaký účel. A to, že jsem se takhle šikovně říznul, má nějaký smysl pro mě, je to nějaká zpráva pro mě. Chceme Kateřinu Pík k lidem. Kde je ta strana? Kdo ji zvolil? Kde jsou ty strany? Takže já jsem se vrátil z hladu. Ještě, jak to říkal jsem tam, jezdil v Karlovarském náměstí, asi 40 šel z druhé strany. Bylo mi řečeno, že jsem svolavatel, protože jsem pro skutečnou demokracii vás tady svolal. Je to tady nedovolíte hodin a je potřeba dovolit provoz. Řeknu to takhle, nechci vás, do mě nejde. Je to jestli se to město zahájí 50. nebo 150. první státní řízení, že se mohu svolavatel porušil a tak dále. Opravdu, co se týče mě, je to škoda. Do vás a my máme ještě další plány. Takže jestli bych vás mohl poprosit, abyste se s tím silnicou přesunuli sem na tu druhou stranu, můžeme si tady povídat, mezi tím vám řekneme, jaký máme další plán, protože jsme vyhlásili mobilizaci. To znamená, že to není volební dům, není to
bojišti a někdy je lepší prohrát bitvu a vyhrát válku. Ano. Takže jestli bych vás mohl poprosit lidi, ale ještě vám chceme říct to, že ta mobilizace je myšlenková, aby to nebrali, že to bude ozbrojený povstalec. Můžeme poskytovat mobilizaci tady a máme ještě další plány. Mobilizujeme svoje mozky. Takže stačí, když se akorát tady na tom takhle otočíme na druhou stranu, když se takhle otočíme zády, čelem sem dopřed. Vidíte, co nám všechno patří. Oni jsou tady policisté až do rána, takže se s námi můžou klidně bavit, my se budeme moc bavit s nima. Uvidějí, že nejsme ti, kteří sem přišli okupovat, ale že jsme přišli osvobozovat. A to je rozdíl. Mám jít na stranu. Tady to známe, že? Tady už my máme svoje myšlení, kteří Fází národního obrození. Jo, dá se to nazvat druhou fází národního obrození. Samozřejmě, dá se to tak nazvat, můžeme se tady bavit a přivolíme ten večer tady těm našim politikům, který teď momentálně dobře spějí, ale ještě tomu den ode dne si těm politikům spí hůř a hůř, protože každý den ty lidi budou přibývat, každý den ty lidi se tady budou scházet a bude nás tady čím dál víc. Jednou ty tramvaje tady přestanou jezdit, protože nebudou mít řidiče. Jednou ty policisté přestanou řídit, protože nebudou v práci, protože odmítnou a na základě toho vznikne vlastně ta generální stávka. Takže až policie bude bránit lidi a jsou k tomu určený, tak já věřím tomu, že to tak dopadne. A děkuju vám lidi.
Jestliže my už dávno víme, že nad zlato a bohatství je moudrost a uvážlivý čin. Že Eldorado není kdesi v dálce, ale docela blízko, v našich srdcích a v našem myšlení. A že jeho pravé jméno je svoboda, pravda a porozumění. Nosíme je v sobě a ptát se na ně je naše přirozená povinnost. Tak já tady hnedka kolegovi předám já jenom chci říct, aby si policisté lámou hlavu s tou českou hlavou a srdcem, pánové, a bude to lepší i pro vás, takže předávám mikrofon. My jsme kluci mazaný. Já snad budu vzít do tance tadyhle Láďu. Já jsem skončil u toho, že věřím, že nám to krásně na to, dáme to na to YouTube, aby viděli lidi v celém světě, že i český národ se umí bavit o svoje. My nepotřebujeme tu jejich kulturu. Jo. I ty děti, dokavať se třikrát někdo do zadku nekopne, tak to není pro děti nějaká pohádka. Ale možná je to zpráva i pro nás, pro všechny. Abychom zpomalili. A to se tak trochu povedlo tím, že jsme přestali stát s transparentama tamhle na silnici a že jsme tady udělali ten kroužek. Ale možná je to i zpráva o tom, že si pomalu dostáváme do chvíle, kdy začíná hrozit to, že opravdu poteče krev. A já doufám, to takhle. Já myslím, že my musíme udělat všechno pro to, aby ta krev netekla. Honza Krišňák, který tady mluvil, tak řekl, že vláda si hraje nějakou hru a že teď přichází čas, kdy my můžeme začít rozehrávat hru s nima. A to je pravda, ale pak je ještě jedna možnost. A sice ta, že teď začíná čas, kdy my si můžeme rozehrávat svoje vlastní hry. Nebo svoji vlastní hru. Už nemusíme hrát tu hru, která je námi hrána skrze nás. Ta hra, která se rozehrává ze zhora. My sami si můžeme rozehrávat každý svoji hru v kruzích. A ty kruhy... Já mám práci. Když hodíte kámen do vody, tak vznikne kruh. A ten kruh se postupně šíří a zvětšuje se. A když hodíte víc kamenů, tak se vznikne víc kruhů a ty kruhy se prolínají. To, co oni zanedbali, tak... A já si představuju, že takhle nějak by... Takže se chci s Fialou nějak setkat. Takhle nějak by to mohlo fungovat. A jedno z těch míst, kde vzniká takovýhle kruh, kde se rozehrává nějaká hra nebo nějaký hry, je jenom několik metrů odtud. A je to tamhle na Klárově. V kempu Klárově. Včera vyšly v novinách články, ve kterých se psalo o tom, že narušujeme veřejný klid, že to smrdí, že šlapeme na trání, že občané si stěžují a že zastupitelstvo města Prahy jedná o tom, že kemp bude vyklizen. A to případně je za pomocí násilí. Někdy v průběhu příštích dnů, možná zítra, možná později. A já myslím, že by byla škoda, kdyby k tomu došlo. Myslím, že se musíme ubránit. Ale ne ubránit se silou. Tím,
tím, že tam přijdeme a vytvoříme vši. Ale ubránit se tím, že ukážeme ten smysl, který má kempování, sdružování se, vytváření komunity, vytváření společenství. Takže já jsem vás chtěl všechny požádat, jestli nám chcete pomoct, tak si přivezte stany a postavte si tam stany. Protože pokud tam zítra bude dvakrát víc stanů než dneska, tak se něco změní. A věřím tomu, že pokud to tak bude, takže kemp bude fungovat dál a že se bude rozšiřovat. A postupně se bude potkávat s dalšíma kempami. Až budou kempovat všichni, tak je hotovo. Já děkuju vám, teď se vzdálím a budu asi do nemocnice, protože jsem si opravdu skoro vypres. Děkuju. Já děkuji kolegovi, já se omlouvám, já jsem tady na poradu. Je dobře, že jste dostali, takže... Kdo? Co? No já říkám, pojďte se bavit, takže co, chcete písničku nebo já nic neříkám? Kdo chce jít mluvit? Písničku nějakou. Tak počkejte, já tam dojdu, tak to, co někdo povídejte, zde to dá a povídej a dopustí něco. Music. Hele, tam vypíši také normálně a on to posíláme, už nevyšel. Dneska bude se jo. Demokracie rozkvétá lidsko-světeckou vadou. Ti, kteří kradli po léta, dnes dvojnásobně kradou. Ti, kdo nás léta týrali, nás vyhazují z práce a z těch, kdo pravdu zpívali, bez nadělali zrádce. Ti, kdo nás léta týrali, nás vyhazují z práce a z těch, kdo pravdu zpívali, dnes nadělali zrádce. Demokracie prospívá bez nás a pragmaticky. Problémy spolu upívá, jak proplali jsme vždycky. Farář nám slíbil nebesa a čeká na majetky. My nakrmíme Forbesa za 2 či za 3 dětky. Farář nám slíbil nebesa a čeká na majetky. My nakrmíme Forbesa za 2 či za 3 dětky. Demokracie zavládla, zbývá nám God a Valda. Spačtíme soju bez sádla, u strejdy McDonalda. Král Václav jedna partaje, sešmeli nás s nejdem. Pod střechou velký partaje, se u koryta sejdem. Král Václav jedna partaje, sešmeli nás s nejdem. Pod střechou jedný partaje, se u koryta sejdem. Demokracie pánuje od až
ještě pohumené, zametky a pánuje a zuby vylomené. Dali nám nové postroje a ač nás chovou pálí, za chudí máme postoje, místo abychom stáli. Dali nám nové postroje a ač nás chovou pálí, za chudí máme postoje, místo abychom stáli. Demokracie dozrává do žaludečních dřevů, bez poctivosti, bez práva a hlavně bez pohledů. A je to mýlka soukromá, snad optického klamu, je místo srdce všechno má a místo klamu. Stejně tak jako kdysi, kupředu zády, samet a kompromisy a plán se daří, snadnou si kořist dělí, na místo tváří, koukáš jim do prdelí. Jsou tu snad navždy lháři a sliby levý, pod rouškou pravdy, křivá se huba šklebí, infekce doby, nadvláda uniformy na 4 doby, z reformy do reformy. Tom jak žít si budem, zemi svobodný. Tisíčky pravdu zas někdo pojďte si taky zatančit. To jim nedám říkat. Ale šli byste. Kdybyste byli v cizilu, tak si Přihlašte dámskou volenku. Dámská volenka pro policejní příslušníky. Ženy najdou! Tady nebude to tady. To je tady všechno. Co je vlastně oni? Aby nedali dejsady si rozprudají. Zase nás někdo ošil. Když proto závodil, se chodil.
nemá tohle stav. Žádnou. Absolutně žádnou. Mikrofon. Nevědí, kam to ani jim o to nikdy nešlo. Ty mají adresy. Mikrofon! To nám přebrali, Haló! Pojďme, tu máš mikrofon? To má mikrofon. Budete mluvit? Chcete mluvit? Dobře. Já jenom chci říct jediný. Dneska máme za sebou malý vítězství. Jo? Zase jsme to koumáce vymysleli. Zase se bude policajtům dobře spát, ale nikomu jsme neublížili, nikomu jsme nenadávali prostě některýho, protože ta vláda se to zaslouží, ale je to dobrý, vážení. Jsem na vás hrdý, kdo jste přišli, protože my jsme ty první kapky a on se ten potok a ta řeka bez rozvodní, takže ono to přijde. Tak tam vezete něco pust a pak budu šumět. Všichni. Bude to dobrý. Přiděli světly už pondělí, nikdo nemá dost. Večeři na město Panský. Volby jsou za dveřmi, věř nebo nevěř mi, pánem budu tvým. Přesto nás Paříži, vzhůru na blahobyt. Hromy už burácí, křesla se kymácí, občan dostal zlost. Že se na radnici nickolé zvrhlíci rvou o jeho kost. Rudí i pobožní, možní i nemožní, mají zbraní klid. Ve frontě národní vládli už řadu dní, uměj si za to vzít. Přes nás Paříži, vzhůru na blahobyt. Tátové bezvadní, rovní a zásadní, co víc můžeš chtít. Palili se chyby, beze vší pochyby, chceme jiní být. Schránky na prasknutí, panáci na dutí, úsměv číslo 5. Cestí je národní, karty ti vyloží. Chceme další svět. Vidně, cokoliv, všechny máme. Zavoláme? Všechny. Zavoláme televizi Prima. Zorganizovat akce, ať jediný volá, ať sem přijedou. Jo, pozor. Hele, no. Vem kameru, je zapojená do toho. Počítač ještě, online, přenos. Voláš na novo. Je zkažený, odpuste vážení, plakal bych. Z nás Paříží, zbudu opět. Přesto nás Paříží, zbudu na blaho. Podívejte, Prostě můžeme do té doby tančit. Šířit pozitivní energii. Já děkuji kolegovi, okupy brát. Já bych chtěl říct, že já tady dneska budu spát se Zdenkem na autě. Máme tady volný stan pro kolegy z Mladé Boleslavy, protože nestihli autobus. A já nevím, stejně nebude chtít ještě přespat, ale já bych to bral tak, že to je součást okupy. Takže pojďte se mnou, prosím, tady na kraj, pojďte. Pane, pojďte taky. On nemaloval. Pojďte, pane. On nemaloval. Já jsem držel vám to stačí. Hej, kolega s těma vlasama. Co se děje? Pojďte s náma. Myslíte to vážně? Co se děje? Pojďte. Ty ne, Miloš. Pojď ty tam. Tak jdeme všichni. Všichni. Budeme informovat, máme na to techniku. A tady v tom státě není nic tajného. Jenom tajný, který jsou tady tajný. Ale my ty tajný nepotřebujeme.
pana Konerta pro poškozování, pro malování tam na tu zeď. Poškozování? Známí se, jo? Je, a kolik to, jaká je škoda? A to je vápení zdiva, protože to zdivo za tu dobu, jak se dívá na ty zloděje, tak z něj začíná opadávat dvomínka, už nebo vypadávat spáry. A co ten buker? Ale my to zase umejeme hezky a takže fasádu mají plynovou. Nesvíte mi do očí. Dobře, já to vypnu. No nesvítí pán, jenom to je světlý, to tam na kameře. Je, a kdy zatknete ty v té vládě pro poškozování cizích věcí? Pane, běžte se bavit. Kdy je zatknete pro poškozování cizích věcí? Kdy je zatknete pro poškozování cizích? Protože my jsme včera v té sněmovně. My jsme museli být v šatně, kde jsme teda si zkusili, jak se hlasuje s imunitou. Mohu se říct. A taky jsme šli do šatny a Benda projednával další zákon, asi nevím, možná o nějaký 20 miliardách. Ne, no jasně, protože vy tady vedete demokracii, takže vy to taky... Ty gesta, jako smejte to ze slova, pojďme do... Mluvit se můžeme. Bez tohohletoho teátru, protože v 10 je noční klid. 10 skončíme. Poškození výrazně. To jsme rádi. No? Já jsem vám řekl, že to skončí. Říkám vám to už naposledy, už vám to říkám. Lidi už nemají strach, vážení. Jenom vy máte na své straně. Ty. Šiptický média. Lidi už nemají čas ztratit za to jste dokázali vy. Takže o nás se tak nestaráte, jako tu lidi můžou hlupat, ale si větší. To je další heslo. Možná, že tady ten barák potom zavřeme, uděláme tady výstavu těch, co tady rozkrádali uložený. Nějakých 20 minutek, jo? Já vím, že a budu se tam podívat. Přímo. Děti našich dětí, aby jsme jim ukazovali, co nám tady vládlo za špínu. Morální, hodnotovou. Dobře. Nejsme zprajeři. Sdělej. To děláme s láskou. Srdcem. To taky dělají s láskou, to je taky... Takže Josefem pustám něco, ale možná, že... Honzo, nevadí ti, když pustíme písničku, nevadí. Nevadí, dobře. Takže Zdeno, chceš něco říct? Civil se ti legitimoval? Zdeno, seš to ty? Nebo to nejseš ty potom? Je on! 499. Jede k nám televize Nová. Prima? To je jedno, to je dobře. Možná, že nám tamhle kapitán nebo šéf, ten pan šéf řekne něco i do televize. Přijeli k nám výdržníci, vyhodnut nám loupežníky z úřadu vlády. A já myslím, že až nás tady zítra Kalousek uvidí, tak bude skákat až ty věžice nahoru, jako guma. Chvíli polohám, chvíli pohodě. To bude Chinese. Budou padat na půlky z těch oken. Takže je země zadlužená jako prase díky jemu, tomu nevadí, ale... To byla myslím krásná procházka lidí. Ta trasa byla nádherná, že jo? To bylo krásné. Mně se to líbilo hrozně. Teď pak máme něco předvíst, jako. Máme něco předvíst. To je chvíle lhát. Potřebujeme to, co tu děláme. Já si myslím, že dneska to máme zrežirovaný perfektně a to jsme se neradili. Až to začne, až to na barák opustěj, tak do jednoho roku budeme konečně žít. Já si stejně říkám, čeho by se jako, protože ty lobbystky tam za nimi můžou chodit s těma průkazkama. A to oni rozkrádají společností na to naše země. A předtím vlastně jsou chráněni. Co pak by nějaký terorista chtěl zabít lumpy, který okrádají vlastně zem? Vlastní lidi, toho národa, ano. Ty asi by měli občas chuť vzít lumpáč a
prokopnou ty maspotenstvu a možná před nimi, že jsou chráněni. Je to zajímavý, takový, protože ty lidi nenesou vlastně vůbec nic. Co nesou ty lidi? Co vlastně nesou, pan chemik? Co nám přines? Zakázal nám hrát. Já si myslím, že je úplně jedno, jaká profese člověka tam bude sedět, ale především musí být morální. Musí se vysmívat lidem do očí a musí vědět, že to dělá pro lidi. Takže je to o tom, že to tady ta demokracie ztratila hlavu a patu. Protože tady musí sedět lidi, kteří nesou myšlenku národa. A pokud někoho z nich zabijou, tak jim ponese další. A takový lidi se nemají o co bát a budou tady chodit po chodníku. Nebudou se vozit v limuzínách s tím 3-litrovým motorem, aby to žralo 20 litrů. No tak oni to ty daňoví poplatníci zaplatí, že jo? Proč by to nedělali? Takže pánové policisti, já vím, že se na nás nezlobíte. Že se nesmíte usmát, ale vaše dušička, ta se směje. Ta se směje, ta má radost. A že teda bude okolo nás Kalousek a bude na nás koukat vám do očí a teď vy mi to budeme říkat těma očima. Nebo koukat. Koukej, neušatej. Takže pojďte někdo mluvit, vážení. Pojďte někdo mluvit. A nebo, Josef, pust tam nějakou pořádnou muziku. Kamaráde. A to tady jede. Ale počkat ještě. Kdybychom mohli narušovat noční klid, kolik hodin, prosím? Ještě poslední hudbu. 59. 59. Máte na to? Teď tam dá ten svatováclavský. Je tam svatováclavský Josefe, ale nevím, jestli najdeš. Budeme to muset vypnout, protože... Tak ho běž najít ty. Jo. Protože tady byl člověk v civilu, který tamhle stojí teďka naproti té doskované koši a upozornil nás na to, že v 50. hodině jsme naši narušili nočníky prázdných baráků tady, protože v tom baráku je dneska víc policistů okolí, než těch, co tam mají v uvozovkách pro nás pracovat. Takže my si dáme takovou tu naší poslední, ten svatováclavský chorál. Takže byl ho tam, pozor a ještě něco kváknu. Ještě něco. Já ještě chci říct jenom, kdybychom se ztratili, je tady okupy, jsou tady lidi, kteří budou vidět, kde jsme, kdybychom se náhodou tady vytratili a byly vyplýny kamerový systémy, zrovna výpadek, bomb a Zdeněk Koner, bylo celka pár stanařů zmizelo, ale já si myslím, že nás máme ochránit tady. Takže když tak si běžte prohlídnout, abyste věděli, koho se máte ptát, kdo jsme. Takže jedeme. Děluši si v nejlepších rukách těch fízlů. V nejlepších rukách. Ještě vám rychlosti řeknu, že zakládám sdružení, který má prosadit snížení nákladů při exekucích. Takže jestli je tady někdo takový postižený o podání mezinárodní žaloby, tak se přihlašte. Díky. Takže to tam je a hezký večer. Budeme si tady povídat až do rána a přivítáme ráno ty poslance a ty lidi, kteří to pro ně připravují. Jediný je Bohca! Co? Mamka nějaká ti volala. Jo, Soňa. Ne, mamka. Pojďte se připojit. Pojďte. Jo, doprostřed. Podívejte se na lidi, kteří jsou vedle vás.
Měli jsme tu čest být u toho. Musí být otevřený, ne? Tak ho zavřeme. A musí být otevřené. Uzavřít Jste policajty! Zvítězíme! Hurá! Tam je to přerušený. Hrně! Honzo, tak je. Dobrý. Dobrý. Vážení, děkujeme a... Hrně! Takže takhle, tady je to přerušený. Držte se! Jednotě síla! Takhle, dokud nevyhraje. Kdo jede nájezdy? Jednotě síla! Jednotě je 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 síla! A už teď jsme vítězové, hoši. A ještě nechoďte, ještě bude show pro televizi. Ještě nechoďte, 10 minut, počkejte. Ne, to už jsme řešili na Václaváku, nebude. Jsem organizátor dnešního pochodu z Václavského náměstí společně se Zdenkem Bonardem, tady s kolegou z Prahy, známým aktivistou. Počkej, mě najde světlo. Teď už to neřeknu dobře, pane. Nevadí. Když vám nejde světla, vám posvítím takhle. No, tak moment. Ne, že by nešlo na nic, máme ho sebou. Tak jeden, takže proč? Takže proč tady jste? Já jsem jedním z organizátorů dnešního pochodu z Václavského náměstí, pochod za skutečnou demokracii, a společně se Zdenkem Ponertem, s aktivistou z Prahy, jsme přišli sem před úřad vlády, aby jsme započali osvobození naší země a tohoto úřadu od těch, kteří záměrně zadlužují a rozkrádají naši zemi. Co si představujete pod slovem osvobození? Osvobození si představujeme, že začneme probouzet lidi, aby začali aktivně přemýšlet nad tím, jak žijou, jak by měli žít a mohli žít. A jak toho chcete dosáhnout? Tím, co děláme. Předávat ty myšlenky a informace, protože média nám moc nejsou naklonění a bylo by třeba, aby se to, co se děje v médiích, změnilo. Je přece jenom 10. hodina, nebojte se, že vás někdo napadne třeba za rušení nočního klidu. Jak se k tomu potom budete stavit? Vytrváte nebo odejdete? My jsme tady stáli 16 dní, drželi jsme hladovku a potom nás vlastně těžkohodinci spacifikovali a zabrali tady to místo a my jsme si ho znovu českou chytrostí zabrali zpátky. Takže je to v podstatě tak, že teď nerušíme žádný klid, vypli jsme stroje a poklidně tady mluvíme s lidma a můžeme mluvit až do rána. Tak ještě celý vaše jméno a funkci. Takže Miloš Cách a řekněme, že jsem mluvčí skutečné demokracie a ještě bych rád, kdybyste natočili něco se Zdenkem Bonardem. Dobrá. Pojďme na druhou stranu. Řekni, že chceme změnu volební zákon. Jo, dobrý. Tak co vy, Zdenku, jak se k téhleté akci stavíte, co chcete dosáhnout? Tak my chceme dosáhnout jedné věci, protože bychom byli na všech akcích, nebo respektive možná víte, že se účastníme jako skutečná demokracie všech akcí, které tady v Praze probíhají. Byli jsme teď na poslední odborový, byli jsme i na toho 21., protože jsme tam měli nahlášenou akci taky, akorát, že o tom nikdo nemluvil. A zjistili jsme jednu věc, odboráři nepomůžou lidem. Odboráři mají svoje benefity, mají platy kolem 70 000 měsíčně, zatímco tady lidé žijou z 10 000. A zjistili jsme, že vlastně oni žádnou stávku neudělají, oni nám nepomůžou. Takže jsme přišli na to, že si musíme pomoct sami, vyhlásili jsme mobilizační vyhlášku, nebo vyvěsili jsme mobilizační vyhlášku, která visí různě po Praze, lidé si ji hledají. A na základě toho vlastně začínáme osvobozovat tuto zemi, tak jak říkal Miloš, s tím, že náš požadavek
a měl by to být i požadavek, kterého by se měly držet i odbory, je to, že předčasné volby vůbec nic neřeší a že je potřeba změnit volební zákon tak, aby vedoucí úlohou nebyly politické strany a jejich programy, ale aby to byli lidé, kteří budou voleni na základě svého místa bydliště a své morální pověsti v tom místě bydliště. To znamená změnit volební systém tak, aby zde byly politické strany klíčové. Co říkáte tomu, co se teď na politické scéně děje? Je toho v médiích dost, takže nemusíme se popisovat. No to je jeden z těch důvodů, proč jsme tady, protože to, že se tady dneska lidé jsou schopní smířit s tím, že se tady měsíčně ukradne 20 miliard, tak já vám řeknu takhle, politici, kteří tady dneska nejsou v tom baráku, protože už je pozdě, tak tyhle ty politici, to jsou jenom loutky Rockefellerů, Rothschildů a všech ostatních. De facto od roku 1400 se na zemi nestalo pomalu nic, o čem by tyto lidé nevěděli, co by neměli pod palcem, a tím, že osvobodíme Prahu, osvobodíme všechno, co tady je, tak zároveň osvobodíme i myšlenky. A myšlenky nelze vlastnit, takže na základě toho se nám otevřou technologie, které si Bill Gatesové a jim podobní lidé uchovávají v trezorech, a začneme tady vyrábět věci a technologie, které nám pomůžou se stát absolutně soběstačným národem nebo zemí, a na základě toho si od nás toto, co se stane tady, vezme celý svět. Kolik vás tady dnes je, tedy těch, co přišli, jak říkáte, bojovat za osvobození? Já bych řekl, že počet v tuto dobu, v tento okamžik není důležité. Jsou tady lidi, kteří jsou svobodní, jsou tady lidi, kteří vědí, proč jsou tady, šíří ty myšlenky dál, a když bych to měl přirovnat k určitému zlomu, který tady byl ve vývoji lidstva, protože lidstvo se bere před a po, tak ten vývoj a ten stejný zlom a ten posun toho lidstva do toho vyššího postavení se člověka k člověku, tak ten zlom a ten bod je teďko tady. A tady se stane to, že se bude mluvit o tom, co se stalo v českých zemích, nebo co se stalo v české zemi v roce 2012, a budou se o tom učit vaše děti, moje děti a vnuci. Doufám, že jich budu mít dost. Tak ale odpovězte mi na otázku, kolik vás tady dnes je? Dneska nás tady bylo asi tak zhruba 100 lidí. A myslíte, že to stačí tenhle ten počet, abyste dosáhli toho, čeho chcete? A jak chcete dosáhnout toho, aby se k vám přidalo více lidí? Vím, že se to stane, vím, že to pomáhá, protože když vám řeknu, že jsem byl považovaný za blázna v roce 2008, kdy jsem jako sám člověk se postavil na střechu svého auta a začal jsem mluvit k lidem, tak dneska ty myšlenky vlastně ty lidi oslovují, jsou s nimi v souladu, hledají další rozvinutí těch myšlenek, a na základě toho těch lidí bude přibývat. Je to jenom otázka toho, když to řeknu, sednout si proti panu Kalouskovi, ministru financí, do České televize nebo do vaší televize v přímé debatě, v přímém přenosu, a docela bych si s tím člověkem rád promluvil o tom, co jsou peníze a jaký smysl je život a o čem ten život je. Co byste mu tak řekl ve stručnosti? No, v první řadě bych ho opravil, když jsem ho tady, jak se říká v uvozovkách, nebo on si myslel, že nás sem přijde načapat, když jsme tady drželi, Víťa Procházka tady držel hladovku, tak bych mu v první řadě řekl, že peníze tady nejsou proto, aby prachy dělali prachy. To znamená, to by bylo asi to klíčové, a pak bych mu poradil, jak tady začít místo ekonomického růstu zvedat hrubý domácí produkt, aby jsme tady nevyráběli hrubý domácí produkt Německa, hrubý domácí produkt Koreji a tak dále. A čemu tedy peníze jsou, když nejsou prachy k tomu, aby dělali prachy? Peníze vznikly proto, abyste si vy mohl koupit nebo směnit moji práci. To znamená, abyste si za svoji práci mohl pořídit a koupit moji práci. K tomu vznikly peníze. Super, děkuji, já jsem potřeboval tu myšlenku. No. Dobrý, díky. Já taky. Tak děkuji. Dobrý. Hlavně to tam puste borci. Super, děkuji. Tak v čem bude? Děkuji. Říkám, benzín mám tady. Na ten trávník. Já vím, je to blbá situace, ale my musíme bojovat o život téhle země, pane. Vám jde o život? Jde mě o život, ano.
Jde mě o život. Jde mě o život i mým dětem. Myslíte vážně? Ano, vy máte taky 160 000. Čeho? 160 000 lidí díky tam těm Gaunerům. Jo, takhle, no tak když to budete takhle. No samozřejmě, protože to přijde Světová banka a řekne vám, že tady ten plat už není váš, že je jejich. Stejně jako to je v Řecku. Konců to už říkáte teď. To je pravda. Víte co? To, co říkáme tady, to je pravda, jako to... Jasně. Ale je to pravda, pane, je to pravda. Oni nás zadlužují, A když nebudeme platit, tak sem pošlou ty tanky. Tanky? A ty vrtulníky, a ty letadla, a ty vojáky. Takhle, aha. Vidíte se, co je za rohem. Víte, co tady... Tak jak je poslali do Iráku, do Afghánistánu, nebo do Libye. Tak na to já vám neumím Takhle nám jde o život, chápete? Já vím, protože na tím přemýšlíte. Jo.